Dva měsíce prázdnin sebou přináší i otázku, jakou aktivitu dětem nabídnout, zatímco rodiče jsou v práci. Oblíbenou alternativu nabízí dětské tábory. Centrum volného času Pavučina jich letos vypsalo hned několik. Rodiče a děti si mohli vybrat z táborů příměstských a pobytových a navíc různě tematicky zaměřených. První pobytový tábor na Pavučině se jmenoval Léto z vůní koňské hřívy. Tábory s koníkama děláme každoročně. Vždycky bývají dva turnusy spací nebo dva turnusy příměstské a jeden turnus spací nebo jeden turnus příměstský. My to prohazujeme, aby každý rok to nebylo úplně stejný. Systém toho programu je stejný. Prostě jsou rozdělené děti na skupinky. Jedna jezdí, jedna se věnuje výtvarné činnosti a druhá ošetřuje koně. Musí vymístovat boxy, vyčistit koně, kteří jsou doma a tady ty věci. A oni se vlastně v průběhu toho dne točí tady na těch aktivitách. Tábor je úplně super. Jsem tady instruktorka a prostě je to úplně super. Moc mi tady líbí. Jo, děcka jsou hodný. Druhý, tentokrát příměstský tábor, nesl název Pod dubem za dubem a zavedl děti do země loupežníků. Děti, chytli jsme dobrý děti. Máme všechny se chcou zapojovat. Loupežníci návštěvu dětí uvítali a zasvítili je do tajů loupežnického života. Že loupežník loupežníka neokrádá. Jo, neskáčeme po návitku, nejsme opice. My dostáváme tak zlaťáky, když něco uděláme a ještě... A včera se mně ještě líbil výlet, my jsme byli na výletě. U rybníka na takové kamenný vrch, na kamenném vrchu. Dneska jsme dělali vlaštovky a ještě jsme dělali raketky. Malým loupežníkům patří i pravá loupežnická jména. Karaba. Tatrman. Starý rohlík. Lotranda. Koule. Černá vesta. Děti to na táborech baví.